Dámy a pánové, naším dalším hostem je nejkrásnější muž planety, Tomáš Martínka. Tomáš Martinka, tady tu máme tu cenu, nejkrásnější muž planety. Teď se zvyšuje cena, tý cen, děkuji. Teď se zvyšuje. Já když jste také zálky šel, já měl pocit, jak když jdu já. Mr. Global, the winner. Neměla jste takový pocit, když přicházel pan Martinka? No, já měl pocit, že jdu sem po druhý. No, jako. No. Já ne. Se napíte, tam. Jste tak napumpovaný, že nevidíte už. No. Ale pane Martinko, tak vy jste vyhrál, že jo, v Thajsku. Ano. A tam jste postoupil z Česka, kde jste byl mezi... Druhý. Tady jste byl druhý, to je typický. Tady druhý, přitom nejkrásnější, že jo, na světě. A prosím vás, jak vás tam jako hodnotili? Že jste se nějak řadili. My tady vlastně máme z toho vyhlašování ukázku. Vážně? No, myslím si. Podívejte tady. Vedle vás je nějaký Thajec, že jo? Your Mr. Global 2016. Teď to vyhlásí, že jo? Is Mr. Global Checker Bubbler! Mr. Global! Congratulations, Mr. Global! To jste byli ve finále s tímhletím? To jsme byli ve finále. No to není moc hezkej ten druhej. Se dostal daleko na to, jak vypadá. Tak byl místní, že jo, takže... No jo, jo, to bylo, oni se vás ženský ano. Hodně budou teď jako tady vás ošetřovat. To asi mluví thajsky teďko, že jo? No, oni většinou... Ne, anglicky. Teď anglicky. Congratulations. Tenhle jako stříbrné, jo. Ten to vyhrál minulý rok. Ten vyhrál loni a hodně sešel teda od loňska. Ten to vyhrál loni. Média a ty bulvár, ono to docela je tlak, no, takže je. To se nedivím. A tenhle vyhrál teda loni, jo. Ten vyhrál. No a prosím vás, takže vy jste tam přijel, teda tady jste byl druhý, na základě toho se rozhodl. Já jsem přiletěl, ono to bylo v Česku, takže. Ale tady jste byl druhý. A na základě toho se rozhodlo, že vás pošlou tam. První čtyři místa v České republice vlastně my nezískáváme jako Miss České republiky, nezískáváme byty, auta, ale získáváme mezinárodní soutěže, aha, kdy já jsem vlastně skončil druhý v České republice, takže jsem se zúčastnil Majstr Global v Thajsku. Uh-huh. Mělo to být v Bangkoku, ale díky sponzorům se to přesunulo na Chiang Mai, takže to finále bylo tam. A hodnotilo se úplně stejně jako v České republice. Jo. Až na to, že vlastně jsme měli národní kroj. Jako součást? Součást disciplíny byl národní kroj. Že jste mě musel přijít třeba? Nebo? Ukázat se. Ukázat. Jako modní přehlídku. No to bych vás chtěl vidět teda. Nemáte fotky nějaké? Ne, to asi nemáme. Počkejte, a co vy děláte normálně? Normálně můj hlavní pracovní poměr je plavčík. Plavčík, tak to je ale na tohle ideální. To ne, tam se to užijou, jako všichni si to užijou, ne? No samozřejmě, tak je to procházka. A pak vlastně studuju vysokou školu, tam kde jste Purkyně. Tady máme, podívejte, no. Taky. Tak to není plavčík, tak to je jedna z disciplín v plavkách. No to je promenáda. To je promenáda. To znám. Ale já to znám z té ženský. Máte taky takový plavky? Ne, ženský. Já mám takový plavky i takovou figuru. Tak. A proč jste se nepřihlásil? Mám to ukázat, nebo... No, když já jsem po tomhle týdnu malinko staženej, ale... Jako... A co stačí pít? Hodně no. Pít, ale já to chápu. Už víme, kam by se Mareček rád nadspal asi, jo? No. Teďko, vy teda budete nejkrásnější až do příštího roku? Do příštího roku, no. Jo. A tak ten rok 2016 mi nikdo neodpáře, takže si to aspoň tohle můžu prostě ten rok, váš. No. No, teď se to dostal kdy?
Dostal jsem to máme tady, to máme tady. 6. Tady to 6. není, tady napsáno 2016. 6. května. No takže do května příštího roku jste nejkrásnější na zdar hodiny. Škoda, že to nemůžu obhájit. No. Já se vás prohlížím, nevadí vám to. Nevadí, já jsem na to zvyklý. Jsi na to zvyklý? Ale máte malinko nesymetrický tadyhle ten nosík jako. Teda míň než já, ale taky trochu. Na mě nekoukejte, já byl třetí, ale. A tam nebyla žádná odměna jako finanční nebo něco? Finanční, no, čekám na vyjádření teda, no. Vy čekáte na vyjádření? Myslím, že čekáte no, na prachy. Jako. Čekám, jestli něco přijde nebo ne. No a jak to čekáte? To se nevědělo předtím? No ono, v Thajsku se nic moc takhle neřeší. Ne. Oni žijou z minutu na minutu, takže jako oni, no, jestli se rozhodnou mi něco dát, tak mi to pošlo. No, ale když ne, no tak mám tady sošku. Můžete se jí dotknout ještě, aby měla vyšší hodnotu, děkuju. Jo. No jo. Ty hezouné. No ne, ale tak vy se musíte nějak udržovat, nemusíte, máte volno. Nebo máte já teď mám volno. Jako nemáte nějaký závazky, že ten obličej musí takhle vypadat? No, nesmíte změnit vzhled. Vy tak, nesmíte změnit vzhled? Tak úplně na oko, jakože třeba by jsem se nechal ostříhat dohola. No a co by vám jako kdo udělal? No, tam jsou pak pokuty. Smluvě. Čili vy prachy asi nedostanete. Ale kdybyste za ten rok třeba zestárnul, tak zaplatíte pokutu. Co vám třeba udělala vrázka někde, kterou jste loni neměl? Tak si musím zajistit to, abych tu vrázku neměl. Jo, čili to teďko vlastně, vy abyste se o sebe staral jako předtím, ne? No, trošku víc, no. A přítelkyně, stará se o vás? Stará se o mě. Jo. Stará se. Jako uvědomuje si, že má nejkrásnější muže planety? To si uvědomuje víc než já. Jo, jak se to projevuje? Jak se to projevuje? No, tak dává mi to dost najevo, že mi to píše. Že vám to píše? Píše mi to, no. Jestli si to vůbec uvědomu, že jsem tak krásný. Já říkám, já to beru jako zápas, jako že jsem vyhrál zápas v hokeji. Ale přijde, jako, jak vám to píše, ráno vstanete a tam máte papír, uvědomuješ si to? Nebo kdy vám to píše? Ale tak, takhle se zbudí a ty, já mám nejkrásnějšího chlapa na světě. No. No to má. No to má, tak no. Takhle mi to napíše. No a co by na to, abych jí řekl, máš, říkám, no. Letičko, jsem úplně co normální. Co furt koukáš, no. Jsem úplně normální, jedeme dál, nic se neděje. No a ona tohle řekne, a co potom? Potom nic, pak si normálně píšem. Tak nějak. Co vás, vy si nějak pořád píšete? My si píšeme, protože my jsme docela daleko od sebe, no. Aha. Takhle přes týden. Takže si píšete, že jste od sebe? Takhle 200 kilometrů, no. To není dobrý, no. Ale je, vy jste v Mostě. Důvěřím, já jsem v Mostě. No, věřit si můžete, ale... A vy jste v Mostě? Jsem v Mostě. A ona je? V Pardubicích. Ona je v Pardubicích. Mm. Mm. Čili vy se vidíte jednou za týden? No, teď víkendy, no. Víkendy. Teď trávíme spolu víkendy. No jo, no tak to víte, nejkrásnějšího muže planety, to jako, to je ostrák, že jo? Umíte si to představit vůbec? Tak já mám nejkrásnější přítelkyni, tak já mám ten strach úplně stejný, jako má ona. Hm? Já vím. Dobře. Je to na papíře, no. Hm? Jakože někdo nejkrásnější. Žiž mi. Ještě máš na to potvrzení? Tohle já... Já si představuji, jak já bych to přinesl domů. Tutově bych dělal znuděnýho. Jsem nějak nejkrásnější, nebo co? To je jedno, já se nefoť. Jak byste to Markovi přinesl? Co to si to zkusil? Já nevím, jestli tu skleničku... Vy si vemte tu skleničku. Ne, nedávejte mu to, on má dost. Hele. A jak byste to ukazoval přítelkyni? Moje přítelkyně ležela v posteli a já říkám, ty jsi asi jediná zlato, která neviděla moji sošku. Počkejte. Tak jsem šel takhle oku a prosím to podat. Tuhle.
Promiňte, Tomáši, to nezačalo hezky, ale... Ona ležela v posteli, vy jste říkal, že jsi jediná, kdo neviděl, bojí se. Ona řekla, zavři okno a lehni si, nebo co? Jsi zdůraznil. No ne, ale jak to trošku neviděla, jako... A počkejte, vy jste přijel z toho Thajska, ona ležela v posteli? Ne, ne. Jste jako přijel z letiště, ona ležela? Samozřejmě jsme si povídali, objímali jsme se, my jsme neměli čas to ještě z toho kufru vybalit. Jo, takhle, to bylo po bouřlivým uvítání, vy jste řekl, a teď broučku ještě moji sošku. Správně, tak. Teď to má tu posloupnost, správně. Tomáš Martinka! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Shanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.